Pokračujeme v rozespívání, už se nám dobře zpívá, jsme rozdýcháni, rozmluveni a teď už je na čase něco přes oktávu. Takže máme takovou píseň, kterou dobře známe, máme ji rádi, lehká jako holubička, krásně pojďme volně, vyletěla holubička ze skály, nejprve v brumendu, potom na vokál A. Zuby jsou od sebe, jazyk dole, prostor v puse. Ano, čili jo nebo ne. Rozmluvíme jednou. Na stupnicové řadě medvěd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zavřete si chaloupečku, vleze vám tam medvěd. Medvěd. Nevyrážíme závěr a hlavně zkusme krásně artikulovat trocha matematiky k tomu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zavřete si chaloupečku, vleze vám tam medvěd. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
takže 7, 8, 9 zavřete si chaloupečku, v lese papáme dvě. Ještě jednou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zavřete si chaloupečku, v lese papáme dvě. A velké legáto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 A smutně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Zavřete si chaloupečku, vezme papáme dvě. A vesele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Zavřete si chaloupečku, vezme papáme dvě. Medvěd se jmenuje Antonín. Polezeme po žebříku, abychom na něj dobře viděli. Antoníne, Antoníne, Antoníne. Kontrolujeme vyrovnání vokálů, hezky naslovujeme a, e, i, o, u. Takže a, o, i, e. V tomto pořadí Antoníne krásně provážeme po celou tu dobu stupnicové řady v akordech dur, mol i jiných. Vyberte si jeden z tónů a, předu, hodně ve zvuku, pozor, nezvedáme hlavu, když je to vysoko. Ještě něco víc, bude to čtverozvuk. Tu přidáme vrchní jazzový pohodový tón Antonínovi a přidáme i jednu slabiku. A, o, i, o, i, Antonínovi, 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 Antonínovi. Jdeme na to. Ještě si zahrajeme na výtah, je to taková roztahovací rozcvička. Oktáva, nóna a ještě o jeden tón výše a zase zpět. Na ty tóny přecházíme glizandem, volně, uvolněně, nemrčíme, i když to bude v brumendu od m až po to otevřené má nebo mo. Předvedu. Volně, trošičku nám tady zase může začít lechtáníčko, šimrání, což je správně, že toho dobře tvoříme. Pozor na to, nelezeme nahoru, ale ten výtah jede před nás, takže zkusme to.
potlačíme. Kdo nezvládne na jeden dech, přilapne si, přidechne. Ještě si dáme něco takového srdečního, kdo jste tady znali náš sbor, nebo jste ještě jeho součástí, tak přijdete na to. Proč o tom mluvím? Juji, krásně, za použití očí, celých mimických tady svalstev. Si dáme něco adventního, přichází čas vánoční. Thank you.
pan. Ještě si dáme jedno haleluja ze 17. století.